AI právě volá stovkám lidí a já jen sleduju notifikace. Přijdeš kvůli tomu o práci? Nebo vyděláš víc? Za 5 minut znáš odpověď. 80% saleshovorů jsou pořád ty samé věty. Lidi to vyčerpává, výkon padá. Tady je tajemství v 1 minutě a hned na to ti ukážu reálný dashboard. Pokud nastavujete prvního zaměstnance, nastavíte AI Brain. Je to velice jednoduché, nastavíte základní parametry vaší společnosti, propojíte vaše sociální sítě, zadáte cílovou skupinu a tak dále. Prostě naučíte AI mozek všechno o vaší společnosti. Příště už to další zaměstnanci použijí. Následně si vyberu svýho zaměstnance a mozek, s kterým pracuje, základní nastavení jména, jakým způsobem má komunikovat, kdy má pracovat. Nastavím, jakým způsobem má interagovat a z hlasů máme jich 3500, můžete si vybrat, jakýkoliv vám sedí, muž, žena a tak dále. Interakce jsou opravdu jednoduchý, tak aby to zvládnul nastavit naprosto každý. A vyberete telefonní číslo, od kdy do kdy domlouvá vaše schůzky, jak dlouho schůzky trvají, jak často chcete, aby vám posílal své výkazy práce. A následně v přehledu aktualizujete nebo nahérujete zaměstnance. Tak a teď už je potřeba říct, komu volat, takže můžeme vytvářet manuálně kontakty nebo případně samozřejmě nahrát CSV, kde těch kontaktů budete mít desítky, stovky, tisíce, to je na vás. Ve chvíli, kdy máte kontakty nahrané do Xmationu, vyberete kontakty, případně samozřejmě hromadně, přiřadíte zaměstnance, který má volat a dál už jenom telefon zvoní. Tak a nakonec sledujete dashboard aplikace a posloucháte, jak cinkají notifikace úplně stejně jako já. Souhlasíš nebo tě to děsí? Napiš do komentáře AI ano nebo AI ne a nezapomeň napsat proč. A jasně, specifika hovorů si nastavíš podle sebe. Chceš nahrávat, nechceš nahrávat, záleží čistě na tobě. A chceš si to vyzkoušet sám? Tak odkaz na Xmation je dole v popisku. A za týden ti ukážu AI recepční, která domluví schůzku dřív, než si uvařím kafe, tak dej odběr, ať to nezmačkáš.